Takže čau lidi, vítejte u nového videa, jak si udělat Minecraft server zdarma. Samozřejmě vytvořil jsem to já, jak to tady máte napsaný. A pokud chcete verzi z obrázky, tak dejte like. Tak, tady nic nemám ještě. Takže, je to úplně jednoduchý, jo. Otevřete si novou listu a napíšete tam Aternos, jo. Aternos. Otevřete to, aternos.org. Přihlásíte se, no si vytvoříte účet, já už samozřejmě mám. Tady jsem pokus, který se mi nepovedl, jo? Ale vy byste měli být v lomeno. Přesně tady byste vlastně měli být, počkat, vteřinku. Ono se to nemusí načíst. Ale vlastně tady byste měli být. A tady byste vlastně neměli mít žádný server, jo, já tady jeden mám z nepovedený verze tohoto videa. Dáte teda vytvořit, nebo to máte úplně uprostřed jako vytvořit server. Pokud se vám vyskočí reklama, samozřejmě nezapomeňte uzavřít, jo, nenechávejte si ji tam. Tak, ne vždycky to funguje, abych řekl pravdu. Občas prostě musíte počkat, protože ta reklama tam je fakt jako hodně dlouho, ale to se stává. A pokud nechcete tu reklamu sledovat, tak samozřejmě nezapomeňte a můžete se klidně kouknout na můj YouTube kanál, že jo, jak jinak. Ale zpět k věci. Jakmile teda už vám konečně jde ta reklama zavřít, tak se vám tam objeví toto. Váš nick, který máte na tom účtě, .aternos.me. Potom, když dáte tady tušku, která tam byla, na kterou jsem klikl, můžete upravit jméno, jakkoliv chcete. Klidně třeba na mentál, jo, klidně na mentál. Ale dávajte si pozor, aby to nebylo vlastně server, který už existuje, takže tam dejte třeba náhodný čísla. 14741 a potom můžete upravit i toto pomocí tušky. A můžete si měnit barvy písmen, takže můžete mít úplně náhodnou sadu různých písmen s různýma barvama, taky můžete mít tlustý přeškrtlý, tenký přeškrtlý, podtržený, no a jak to teda chcete, jo? Potom dáte jenom uložit, a protože toto obsahuje nepovolené znaky, jo? Upozorňuji, nesmí tam být čárka nad písmenkem a potom vidíte, že už to jde. Na to jsem vás chtěl taky upozornit, jo. A potom semka si můžete dát jakýkoliv obrázek, ale já nechci kvůli tomu, že vám to stejně jenom ukazuju, ten server nebude existovat. Nyní tady vidíte a můžete dejte přeskočit, to nepotřebujete reálně. Čemu vám to je? Jako můžete si to tam uložit, ale mně je to k ničemu teďka. Poté jste teda tady, semka vás to automaticky dá, jo? Vy si dáte hráči a jestli chcete být operátoři, tak rozhodně si dejte bílou listinu, ať se vám tam nepřipojuje kdokoliv, ale jestli nechcete, tak samozřejmě já vám pak řeknu, jak si to vypnout, zapnout. Ale dejte si rozhodně hráči, operátoři. A musíte chvíli počkat, zase se to chvíli bude načítat. A semka napíšete, koho chcete, aby byl operátor. Můžete tam napsat mě. Můžete tam napsat můj druhý účet. Nebo tam taky třeba můžete napsat hráče, kterýho vlastně ani neznáte. Třeba vůbec nevím, jestli ten hráč existuje. Ale tak k tomu. Potom si dejte možnosti a já vám teda poradím, jak to udělat, jo. Sloty, dejte si tam, kolik hráčů budete chtít. Klidně třeba, co nejvíc to jde. Klidně 10 000, jak vidíte. Obtížnost si nastavte, já teda tam nechám teďka lehkou. Neplacený verze Minecraftu, to znamená třeba takový ty T-Launcher a tak. Já samozřejmě, když tak mám koupenou reálnou verzi, a celkem často ho používám, takže toto ale samozřejmě zaklikněte, kdybyste hráli na T-Launcher, na to si dávejte pozor. Příkazový, no prostě command bloky, ty můžete nechat, jestli chcete. Monstra jako zombíci, skeletonit a tak, ty nechte zapnutý, a se vám tam spawnou trochu.
Vynutit změnu herního režimu. Já nevím, to je na vás, hej, reálně. Je vyžadován zdrojový balíček? Není. Jo, není, protože kdyby byl, tak tam musíte mít, že jo, něco. Balíček zdrojů na výzvu. Tady máte tyto dvě věci, jo. Tady toto samozřejmě můžete upravit, jak chcete. Ale nedoporučuju tam nic nedávat, protože reálně k čemu. Já to nebudu ani ukládat. Herní mod, tady si vyberte herní mod. Bacha, dobrodružství znamená, že tam nesmíte nic ničit, ale bloky stejně pokládat můžete. Kreativní, no kreativ prostě přežití, survival a sledující spectator mod. To znáte všichni. Bílá listina. Pokud chcete, aby server byl veřejný, rozhodně nechte tady toto, jak to je. Pokud chcete, aby byl private a mohli tam jenom ti, kteří jste pozvali přes hráči a bílá listina, zaklikněte si to. Já teda to nechám vypnout teď. PvP, to je, že se, jestli se můžou lidi navzájem mlátit. To si klidně nechte zapnutý. Létání, to je, no prostě, to jenom lidi z kreativem můžou. A nether, to je, jestli lidi můžou do nedru. Spawn ochrana, to vám hnedka řeknu, co je. To když si dáte třeba 10, tak to znamená, že 10x10x10 krychle vlastně na vás nikdo nemůže. Protože to je prostě spawn protection. Tady si můžete dát, no já teda jako časové pásmo, jakože prostě jak bude ten čas, sice vám je to úplně k ničemu, ale to je jedno. Prostředí, v tom se radši nehrabejte. Potom si musíte dát verze. A tady máte tady nějaký verze, jo. A pokud tam je něco, co nechcete, tak já se v tom radši hrabat nebudu, jo. Udělejte si to sami. Já se v tom moc nehrabu, protože já s tím já jsem nikdy nepracoval, ale já to nechám tak, jak to je. Poté si dejte opět tlačítko server vlevo a tady máte adresa. Tady máte tu vaši adresu. Bacha na tady toto, jo. Tohle i s tou dvojtečkou je celkem důležitý, protože to vlastně taky ten člověk potřebuje, když se chce připojit na ten server. Takže toto je taky důležitý, jo. Prostě jenom kopírovat. Vanilu to si rozhodně nechte a tady si můžete změnit, podívejte se. Tady si můžete změnit verzi a úplně jakoukoliv chcete. Od verze 1.1.0 až do vlastně nové verze a potom to vás bude chtít přeinstalovat. Na to kliknete na tlačítko přeinstalovat a budete tam mít 1.1.0 třeba, nebo jakou chcete. Já tam nechám toto. A poté automatické aktualizace, tak dejte buď někdy, nebo zeptat se, anebo vždy. Pokud chcete, aby se vám to aktualizovalo vždy, když vyjde nová aktualizace, dejte vždy. Pokud chcete, aby se vás to vždycky zeptalo na novou aktualizaci, jestli to chce přeinstalovat, tak dejte zeptat se. A pokud nechcete, aby se to přeinstalovalo samo, tak dejte nikdy. A to je vlastně asi všechno pro dnešní tadyhle, jak si vytvořit Minecraft server zdarma. A tímto se s váma loučím a zdarec.